said meme. Nastupuje Filip Šimek, Jobek Mikuláš a připraví se... Nerad Patrik, Jákim Amdouny. Prosil bych závodníky, aby vrátili šerpu. Někdo má na kimonu šerpu, tak vraťte šerpu. Na jedničce zvítězil Jobek, 10 body. Nastupuje Nerad Amdouny. Připraví se Kůst Hůdek. Číslo jedna nastupuje Nerad Patrik. Nerad Patrik, Jákim Amudouny. Pro zranění vzdává, takže zvítězil Nerad Patrik. 10 body. Nastupuje Kus Drené. Hůdek Petr, připraví se Jonáš Daniel, Bernard Jáky. Vítězil Vávra Tomáš a stal se vítězem.